Ahoj, ledňáčku! Vítr máme dobrý. Ahoj, Laně. Takový krásný stromy. Teď jsou to živý bytosti a vy jste je všechny zabili. Vidíš tyhle švěťáky? Na co je asi máme? Ho, ho! Ho! Ale tím tady končíte, marák! Jak končíte? To se nebude odvážet, to je náš les. To je náš les! A co jako bude? Vy myslivci škodíte. Ty škodíš. A ty bys chtěla, aby tě sežral vlk nebo medvěd? A to nemůžeš zůstat aspoň jeden večer doma? Vždyť jsem doma pořád. V hospodě seš pořád. Tělo Kristovo. Uchomurka červená, tu berem. Spravím střechu a třvokap. Zazimuju včely, sklidím jabka. Jsou to zloději, narkomani a psychopati. A čeká je soud a trest. Ta vaše dcera před chvílí napadla spolužáka v lese. Mami, jsem dospělý, jestli jsi si nevšimla. Nechce řízek? Tak si ho s ním sama. O houbovou seanci. Teďkon budeme hrát a tancovat a potom nás čeká bohatá tombola. Takže nezapomeňte si zakoupit lístečky. Lístečky! A dole příška načeká.